Právě vám představuji svůj nový výrobek, takzvaný multiplikátor. Zde je prosím majáček, zde po skoro celém obvodu je LED páska, která mění barvy a může různě blikat. Zde je k ní ovladač. Ten je tam, jak je vidět, přilepen pomocí suchého zipu, aby se nestratil. A teď to nejlepší. Zde prosím zapneme ledky. Zde vypneme. Zde opět zapneme, vypneme, zapneme, vypneme. A tady pustíme majáček. A krásně nám to všechno bliká. Ještě si to můžeme takhle měnit různě barvičky. Ono jde dokonce u toho udělat to, že to, co jsem to chtěl říct, no prostě s tím ovladačem jde dělat spousta věcí, jo. Stlumit nebo přidat intenzitu světla. To se pokouším nyní. Ano, to myslím, jde jenom, když to svítí bíle. No. Takže šup a hlup a hlup a Toník může krásně si to tady cvičit na tom. Kuřátko zapíná obvodová světelka, rybička zapíná a vypíná majáček a kočička opět obvodová světelka. Tak to je to udělané na takzvané schodišťové spínače, což každému určitě hodně řekne. No, a takhle to funguje.